Vítám vás u haulu, který jste ani nevěděli, že k životu potřebujete. Vzhledem k tomu, že jsem na koleji a moje kuchyně je tady fakt odporná a štítím se jí, tak jsem si nakoupila nějaké nádobí, tak vám teď ukážu co. Takže za prvé mám tady tyto houbičky, které stály 1 euro. Tato utěrka, která stála, je také 1 euro. Pánvička, ta stála 3 eura. 2 lžičky, ty stály euro, 2 vidličky, ty stály euro 25 a jeden nůž mi stačí, tak ten stál 55 centů. Pak tu mám 3 ty krabičky a ty stály všechny 3 eura. Pak tu mám takhle 2 hrníčky, které k sobě ladí. Tenhle stál 2 eura a tenhle stál 1 euro. Pak tu mám tento talíř, ten stál 1 euro a tento talíř, ten stál euro 55. Pak tu mám tyto 3 skleničky a ty stály celkem 1 euro. A jako na závěr, mám tady tento hrnec s pokličkou a ten stál 4 eura, což je podle mě hodně dobrý fel. Jo, a ještě tady mám jar a ten stál 1 euro. No a celkem mě to vyšlo na 24 euro, což je nějakých 600 českých. Takže tak.